hvězda, o níž hovoří písma. Hvězda Mesiášova, ta, která zvěstuje nový život. Rychle, utíkej za Kašparem a Melicharem a řekni jim, že naše velká hvězda září. Utíkej, jak nejrychleji dovedeš. A pak se vydáme na cestu. Už běžím, učitel Baltazare. Mistře Kašpare, mistře Melichare, posílá mě učitel Baltazar. Podívejte, svítí hvězda. Je to opravdu ona? Je to ta hvězda, o které hovoří staré listiny? Je to hvězda Mesiášova? Ano, je to jistě ona. Hvězda Mesiášova. Jak je nádherná. Jak je úžasná. No tak nezdržujme se a vzhůru na cestu. Mohu jít s vámi, nechte mne, prosím vás, jít s vámi. Dobrá, pojď. Budeš se starat o naše 3 velbloudy a o Mirnu. A mě o vzácné kadidlo. A mě o zlato. Díky vám, o mágové. Ale chlapče, pojď sem. My nehledáme krále, my hledáme Mesiáše. A Mesiáš je král králů. A kde je tedy jeho království? Rozhlédni se, vidíš? To všechno je jeho. I ty můžeš být jeho. Jen ho musíme najít. Nebojte se, zvěstuji vám velikou radost. Dnes se vám narodil v městě Davidově Spasitel, Kristus Pán. Naleznete děťátko zabalené v plenkách, položené v jeslích. Dítě, plenka a v jeslích. Pojďme do Betléma a podívejme se, co se tam stalo. Ano, pojďme. Podívejte, Mesiáš a na slámě. A dobytek. A kolem prostě venkované a pastýři. Hle,
pocházejí od něj. Hvězdy, ty jsou největší. Ano, ve hvězdách je ukrytá pravda. Jen kdybychom z nich dokázali najít pravdu Mesiášovi. Nezbývá nám, než ji hledat a pak věřit. Musíme hledat celým srdcem. Máte pravdu, moudří muži. Ale ještě důležitější je Mesiáše milovat. Ano, milovat. To je největší úkol. Kdybychom to dokázali nejenom slovy. Nebojte se, Mesiáš nám pomůže. Jeho láska k nám je větší, než si dokážeme představit. Ano, Maria, ty byste měla vidět nejlépe. Se začíná příběh 4. krále. Poušť. Je to zvláštní. Je kolem mě poušť. Můj otec říkává, že není poušť. Můj otec věřil, že svět je oáza. Stále poušť. Zvláštní. Je to divné. Nepochopitelné. Roky samoty, bez naděje, bez odpočinku a cíle. Jaký smysl má život bez cíle? Hledáme-li smysl života, musíme plakat a smát se? Je to zvláštní. Kdybych mohl najít smysl. To, co celý život hledal můj otec, co hledám i já. Ukažte mi cestu a já po ní půjdu. Řekněte mi jméno a já ji budu milovat. Jsem bezradný. Chci hledat, kde je ten, němuž směřuje hvězda. Kam jdu? Proč jsem opustil pohodlí a klid? Proč jsem se vydal na cesty a hledal? Proč? Tu mi řekne, proč jen hledám. Proč tolik miluji a hledám a nemohu nalézt nikde, ani ve svém nitru. Je to zvláštní. V prosáženém dní 4. král teprve osaměl poušť. Pouští, zvláštní, kdy nám někdo samozřejmě, pojď vám zdraví. Kdo jsi? Nevidím tě, neslyším tě, ale vím, že jsi tu. Kdo jsi? Řekni mi to. Ach, vodáku, vy jste si nemocný. Jsem slabý a nemocný. Už dlouho jsem nejedl a nepil. Umírám od hladu a žízně. Snad mám i horečku. Žil jsem v této oáze a staral se o pocestné. Ale teď, když jsem již starý a nemocný, nikdo se tu nezastaví. A tak... Už se neboj. Mohu ti nějakou říct? Má cesta počká. Můj otec čekal celý život a já toliko. Co na tom sejde, jestli počkám několik dní nebo týden. Mám v debatu chléb, dobré víno, posílí se. Požehnaný je tvůj příchod. To ne, já nejsem požehnaný. Ale jsem jen dobrý. Snad jsem král, nebo mát, snad jen obyčejný člověk, který chce být králem a přitom jen služebníkem, anebo člověk, který chce být služebníkem a jenom králem. Kdo ví? A ty víš se lépe. Lépe, mnohem lépe. Díky. Tvé víno je silné a tvůj chléb je sytý. Jsem tak rád, tak strašně rád, že jsi přišel. Nepřišel jsem. Přivezl mě velkou. Možná stejně jako osud. Ale i osud má svého pána, toho hledám. Dal jsi mi napít, Dal jsem ti trochu ve svých zásob. dal jsi mi jíst, Já nemám hlad, protože jsi na hladově tvých. dal jsi mi lék, Já jsem také nemocný. Toužím a miluji. To je moje nemoc. Ty máš také, proč bych mi nepomohl? přišel jsi ke mně.
Já mám rád také návštěvy. A kam vlastně jdeš? Kam směřuje tvá cesta? Tu záběrku. Čekal jsem na roky. Melkanazar zůstal u nemocného celý týden. Teď opět popohání dal blouda, aby dohnal ztracený čas. Ocitl se zase na poušti. Není to poušť. V našich srdcích. A rovnou jde. A ne. Ale. Právě chtěl Melkanazar se skočit z velkého hlanisce, když se k němu opatrně a třaslavě přibližuje nějaký chudák. Pane, počkej, prosím tě. Ano, co potřebuješ? Jak ti můžu pomoci? Prosím tě, mám hlad, smiluj se. Oj, právě jsem se chtěl také rozhodnout občas. Pojďme spolu. Pane, ale ty jsi král, já jsem bojí žerák. A proto snad nemáš hlad? Ach, pane, jsi tak dobrý. Protože jsem nerozumil jsem. Jsi tak dobrý. Ale já nejsem dobrý. Já jdu za někým, kdo je dobrý. Kdo je velmi dobrý. Nejednou za čas, nejednou za rok, ale každý den, v každém okamžiku. Neděkuji. Dělám to rád. Co máš, když mohu někomu udělat radost nebo někomu pomoci? Děkuji ti, mistře. Dík, jsi dobrý. Proč nejsou všichni lidé tak dobří, jako ty? Melkanazar se zřekl své koruny. Plášť daroval starci a už se ani nepodobá králi. Ale svoje vznešené dary si přece pronechal pro Mesiáše, kterého mu ukazuje hvězda. Ještě jednou se čtvrtý král na poušti zastavil, a to když viděl ležícího a nemocného muže sténajícího od žízny. Řízej, mám řízej, tak strašnou řízej. Na, vem si mu pohár a vlastně už jen zbrojníci. A pij. Pij to na hrdle tebou. Musíme přijímat nejenom tekutinu, ale i poznání každým dechem svého života. Vidím, pane, že jsi láska. Když jsem se vydal na cesty, byl jsem bohatý a mocný. A ze všeho, co jsem sebou měl, byla mi jen láska. To je nejpotřebnější v našem životě.
Jinak ne. Co? Já živím, práci mám dávat. No, dobře. Opět tvoje otroky. Moje otroky? Ty jsi blázen, jsou nesmírně líní otroci. Kolik za děláš? 9000 denárů. Jsi blázen. Za takhle líní otroky. Dobrá, to jsem. A co mám dělat? Mám jim svobodu. Svobodu? To je opravdu blázen. Dobrá, super. Jděte, bratři. Se svobodní. Melkanazar se rozloučil a Melkanazar všiml muže, který právě opouštěl svou rodinu. Tatínku, vrať se brzo. Běžte se vrátit domů, děti, mamince. Bůh tě provázej a žehnej ti, tak běž už a děti to nepláčí. Dobrý muži. Kam jdeš? Proč opouštíš ženu a děti? Když pak nevidíš, že pro tebe pláčí. Jsme ubožáci, bez práce. A proto odcházím za jistým mužem, který pomáhá chudobným. Jmenuje se Mesiáš. Mesiáš? Ano, Mesiáš. Žije v Jeruzalémě. A všichni se od něho vracejí potěšení. Konečně slyšel Melkanazar o tom, koho celou svou dlouhou cestu hledal. To je dál vede v noci. Věrný velbloud muž dávno zahynul na dlouhé cestě. Vždyť ti 3 králové se vydali na cestu již 30 let. Kaži nad Jeruzalémem. Mesiáš bude jistě tam. Konečně 4. král síly své cesty. Zesnání a unavený dlouhým putováním se opírá o svou poutnickou hůlu. Kráčí po tichých jeruzalémských ulicích. Zahlené ženy procházejí tiše vedle něho a všude vládne hudné ticho. Vidí dva, ale jak se zeptá na Mesiáše. Zvláštní člověk se znáš. Vypadá jako král. A přitom nemá korunu na hlavě. A vsadím se, že ji nemá ani v kapse. Zvláštní člověk. Vypadá, jako by hledal něco, po čem taky toužil. Kolik let asi cestuje? 5, 10, 20 nebo 30? Mají lidé. Nemohu hledat Mesiáše. Nemám hledat spasitele světa. On to neví. On ještě o něm mluví. Proč nemlčí? Pak nemá strach? On se nebojí. Ani. Hledám Mesiáše. Utíkejme před tím pomateným. Ale on vůbec nic neví. Ale přivede nás do nepříjemnosti, do maléru. Pojďme pryč, se tu něco stane. Utíkejme. Mají lidé. Nerozumím vašim řečem. Nemám hledat Mesiáše. Takový zvláštní. Odvážný. Riskuje. Tolik riskuje. Tak mi to už prosím vás řekněte. Kde ho mám hledat? Říkám, když jsi zdálka, když nevíš, že ho jeho nepřátelé zabili. Na Golgotu zabili. Zabili? To není možné. Ukřižovali. Jako zločince. Lidé ho považovali za zločince. Byl to velký člověk. Mlč! Už mlčím. Byl to zrádce. Byl proti císaři. Byl to světec. Vlastně ne. Byl to rebel. Byl to Mesiáš. Vlastně ne. Je prokletím země. Byl bezvýznamný. Vlastně byl nesmírně známý. Po celém světě. Ale ne. Je neznámý. Vůbec nikdo se k němu nezná. Je proti Římu, je proti Saduceům a farizeům. Běž dál, běž. Tam nahoru tou ulicí. Tam je Golgota. Tam byl ukřižován spolu se 2 zločinci. Kříže tam ještě stojí. Melkanazar, 4. král, jde těžkým krokem na Golgotu a sám pro sebe si říká. Můj pane, 33 let za tebou a všechno to bylo zbytečné. Neměl jsem se na cestě tolik zdržovat. Melkanazare, Melkanazare, Volá si mě, pane? ty jsi král Melkanazare? Ne, pane. Já nejsem král.
Já jsem jen ubohý poutník, který jako vždycky přišel pozdě. Nenašel jsem toho, kterého jsem hledal. Ale Melknazare, vždyť jsi mě našel. Pane, ty jsi Mesiáš? Ano, já jsem ten nejmenší a přitom největší ze všech. Ale pane, já jsem ztratil všechno, co jsem ti chtěl dát. Mýlíš se, Melknazare. Všechno jsi mi dal. Ne, pane. Dal jsem to žebrákům, ubožákům, těm, kteří to potřebovali. A přitom to bylo pro tebe. Pro krále. Opravdu, Melknazare, dal si to mně. Já jsem v těch, se kterými se setkal. Já jsem ten, kterého si nasytil a ošetřil v chatrči. Já jsem i ten, kterému si dal pít. Já jsem ten, kterého si oblékl. Já jsem ten, kterého si vykoupil z otroctví. Každý dobrý skutek, který lidé udělají pro druhého, je velikým darem pro mne. Děkuji ti, Melknazare. Pane, teď začínám chápat, že tato nesmírně dlouhá cesta byla pouští mého srdce. Cesta do mého nitra, cesta k sobě a k nim. Melknazare, zůstávej v mé lásce. Ano, pane, věřím ti